Hare Krishna. So, reading from Sri Chaitanya Charitamrita Adi Lila, Chapter 2. Text 1. Čteme z Chaitanya Charitamrity Adi Lily 2. kapitoly, sloka 1. This is a new book published in Czech, is that right? Tak teď to máme vydáno v češtině taky. Is this it? Yes. Hold it up. Haribol. Everyone has to read it now. Tak každý to teď musí číst. Has anyone read the Adi Lila yet? Někdo už četl Adi Lilu? Raise your hand. 1, Zvedněte ruku. 2, 3, 4. Yeah? Okay, good. The Brahmins. To jsou bráhmanové. Shri Chaitanya Prabhum Vande Shri Chaitanya Prabhum Vande Balopi Yadanugrahat Balopi Yadanugrahat Tarenana Matagraha Tarenana Matagraha Vyaptam Siddhanta Sagaram Vyaptam Siddhanta Sagaram Shri Chaitanya Prabhum Vande Shri Chaitanya Prabhum Vande Balopi Yadanugrahat. Translation. I offer my obeisances to Sri Chaitanya Mahaprabhu, by whose mercy even an ignorant child can swim across the ocean of conclusive truth, which is full of the crocodiles of various theories. Překlad. Klaním se Šri Čaitanyovi Mahaprabhuovi, jehož milostí může i nevědomé dítě přeplavat oceán závěru týkajících se konečné pravdy, který je plný krokodýlů v podobě různých teorií. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. By the mercy of the Supreme Personality of Godhead, Sri Chaitanya Mahaprabhu, even an inexperienced boy with no educational culture can be saved from the ocean of nescience, which is full of various types of philosophical doctrines that are dangerous or like dangerous aquatic animals. Význam od božské milosti Šrila Prabhupády. Dokonce i neskušený a nevzdělaný chlapec může být milostí nejvyšší osobnosti božství Šri Chaitanya Mahaprabhua zachráněn z oceánu nevědomosti plného různých filozofických doktrín, které připomínají nebezpečné vodní živočichy. The philosophy of the Buddha, the argumentative presentations of the Gyanis, the yoga systems of Patanjali and Gautama, and the systems of philosophers like Kanada, Kapila, and Dattatreya are dangerous creatures in the ocean of nescience. Filozofie Buddhy, argumenty Gňáních, jogové systémy Patanjaliho a Gautamy a systémy filozofů, jako jsou Kanada, Kapila a Dattatreya, jsou nebezpečnými stvůrami v oceánu nevědomosti. By the grace of Sri Chaitanya Mahaprabhu, one can have real understanding of the essence of knowledge by avoiding these sectarian views and accepting the lotus feet of Krishna as the ultimate goal of life. Díky milosti Šri Chaitanya Mahaprabhua můžeme správně pochopit esenci poznání tak, že se vyhneme těmto sektářským pohledům a místo toho přijmeme za konečný cíl života lotosové nohy Krishny. Let us all worship Lord Sri Chaitanya Mahaprabhu for his gracious mercy to the conditioned souls. Uctívejme tedy všichni Pána Šri Chaitanya Mahaprabhua za jeho milost k podmíněným duším. Sri Chaitanya Prabhum Vande Balopi Yad Anugrahat Tarenana Matagraha Vyaptam Siddhanta Sagaram.
graha. These are the crocodiles. Že tady to slovo gráha znamená krokodýly. These different philosophies. To jsou ty různé filozofie. Because these philosophies are either impersonal or voidists. Protože tyto filozofie jsou buď impersonalistické, nebo voidistické. With different flavors. S různými příchutěmi. Different flavors of impersonalism and different flavors of voidism. S různými příchutěmi impersonalismu nebo voidismu. But all of them are dangerous because they have deviated from the all-encompassing, complete philosophy of Krishna consciousness. Ale všechny z nich jsou nebezpečné, protože se odchýlili od té úplné závěrečné filozofie vědomí Krishny. In other words, sectarian. Sectarian means it's only for a certain group. Jinými slovy jsou sektářské, protože jsou určeny pouze pro určitou skupinu. But non-sectarian means it's for everyone. Ale to, co není sektářské, znamená, že je pro každého. Krishna consciousness is actually non-sectarian because it's for everyone. Vědomí Krishny ve skutečnosti není sektářské, protože je pro každého. Not only human beings, but all species. Nejenom pro lidské bytosti, ale pro všechny životní druhy. You've heard that saying, Prabhupada says, the chanting of Hare Krishna, even a dog can take part in the chanting. Jste slyšeli ten výrok, jak Šrila Prabhupada řekl, že zpívání Hare Krishna, dokonce i pes se může zúčastnit z tohohle zpívání. It's not just for humans. Není to jenom pro lidské bytosti. What to speak of human Hindus? Co se dá říci potom o lidech jako No, hinduistech. it's not just for human Hindus or humans or even earthlings. Není to pouze pro hinduisty nebo lidi, nebo dokonce obyvatele této planety. They say that Krishna consciousness is a sect. Oni říkají, že vědomí Krishny je sekta. It's a big sect. Je to velká sekta. Because this sect encompasses the whole material and the whole spiritual world. Protože tato sekta je tvořena celým tímto materiálním i duchovním světem. If they say it's a sect, you can ask them, does it cover are you familiar with the Tripad Vibhuti? Když oni říkají, je to sekta, tak se jich zeptejte, jste obeznámeni s tím, co je Tripad Vibhuti? And Ekapad Vibhuti? Nebo Ekapad Vibhuti? They'll say, what's that? A oni se zeptají, co to je? Ekapad Vibhuti is the material realm. It makes up 1/4 of the whole manifestation. Ekapáda Vibhuti, to je tento materiální svět, který tvoří 1/4 celého stvoření. And Tripad Vibhuti is the 3/4 portion which makes up the spiritual world. A Tripad Vibhuti to jsou zbývající 3/4, které tvoří duchovní svět. In the Tripad Vibhuti there's at least 3 times more living entities than in the material world. A v tom Tripad Vibhuti je alespoň 3krát víc živých bytostí než v tomto materiálním světě. And all of the inhabitants of the Tripad Vibhuti, the spiritual world, they're all engaged in Krishna consciousness. A všichni tyto obyvatelé tohoto Tripad Vibhuti duchovního světa jsou zaměstnáni ve vědomí Krishny. They're all pure devotees of Krishna. Jsou všichni čistí oddaní Krishny. So if it's a sect, it's a very big sect. Tak jestli to teda je sekta, tak je teda pěkně velká. The philosophy of Buddha is voidism. A filozofie Buddhy je voidismus. The idea is that actually everything is void. Ta představa je, že ve skutečnosti všechno je prázdnota. And when we dismantle
this illusion, then we'll be void again. A když rozptýlíme tuto iluzi, tak se staneme opět tímto prázdným, tou prázdnotou. No soul, no God. Žádná duše, žádný Bůh. Nirvana. When nirvana is reached, everything is dismantled and then we have void. Když je dosaženo nirvány, tak všechno se rozptýlí a pak máme tu prázdnotu. So if you're wondering why Buddhism is becoming so popular, because now they're agreeing. The scientists, the religionists, so-called, and the Buddhists are all coming to the same idea, voidism. My se divíme, proč se buddhismus stává tak populární, ale věc je ta, že všichni vědci, všichni takzvaní náboženští jako následovníci, tak přicházejí k závěru, že všechno je prázdnota. This is what science also says, that before the Big Bang there was void. To je taky, co říkají vědci, že před velkým třeskem byla prázdnota. And Buddhists say at the end there's void. A buddhisté říkají, že na konci všeho je prázdnota. So now they're joining arms together for the cause of atheism. Takže to je další spojení armád, které obhajují tu příčinu ateismu. And the Gyanis, they're worse still. A Gyanis, ti jsou nejhorší z nich. Because at least the Buddhists and the Voidists, they come out and say, there is no God, there's no soul. Protože ti buddhisté a voidisté, oni přicházejí a říkají, není žádný Bůh, žádná duše. But the Mayavadis, the Gyanis, they don't say. They say, no, there is God. Ale Mayavadis, Gyanis, oni říkají, ne, je Bůh. He has no form, a nemá žádnou podobu, no name, žádné jméno, no pastimes, žádné zábavy, no qualities, žádné vlastnosti, no attributes. žádné přívlastky. So isn't that nice? Tak není to hezké? To není hezké. You've described a God that has nothing. Takže vy popisujete Boha, který nemá nic. So what is he? Tak kdo je teda? Nebo co je? It's beyond conception. To je mimo rámec vnímání. So they're actually worse because they're saying the same thing, but they're saying it in a pseudo-Vedic, theistic way. Oni jsou z těch skupin nejhorší, protože oni říkají, jako, že Bůh je, ale používají k tomu ten popis pseudovédský. It's very dangerous. Velice nebezpečné. Just like a poisonous cobra, he's dangerous, but if a poisonous cobra has a very valuable jewel on his hood, he's even more dangerous. Tak jako jedovatá kobra, ta je nebezpečná, ale když ještě má na té kápi umístěný drahý drahokam, tak ještě víc nebezpečnější. Because someone may try to take that jewel and then he'll be bitten by the snake. Že někdo se může snažit pokusit ten drahokam vzít, ale ona ho uštkne. Here the yoga systems of Patanjali and Gautama are also mentioned. Tady jsou zmíněny taky jogové systémy Patanjaliho a Gautamy. As members of the dangerous crocodile group. Jsou zmíněny mezi tou skupinou nebezpečných těch skupin jako krokodýlů. They talk about getting mystic powers and siddhis and perfection of spiritual realization, but their goal is to merge and become one with the Supreme. Oni taky hovoří o získávání různých mystických sil, siddhi a duchovních dokonalostí, ale jejich cílem je splynutí s tím a stát se jako jednotní. Only Vyasadeva,
we're discussing the Shaddarshan, the different philosophies of Vedic culture. Pouze Shri Vyasadev diskutuje těchto 6 systémů védské kultury. But none of them are to be accepted except the teachings of Vyasadeva. Ale žádná z nich nemá být přijata kromě toho učení Vyasadevy. Because they all lead one to impersonalism or voidism. Protože všechny z nich vedou buď k impersonalismu nebo voidismu. And that is so dangerous. A to je tak nebezpečné. Unless you think that big crocodiles are not dangerous. Jenom za předpokladu, že si začnete myslet, že ti jako krokodily nejsou nebezpeční. If there was a sign out on this lake, big sign said dangerous crocodiles, beware. Když u nějakého jezera je nápis pozor, tady jsou nebezpeční krokodily. How many people would still swim in the lake? A kolik osob se půjde ještě vykoupat do toho rybníku? Yes, very intelligent group we have here. Ano, nikdo. Máme tady velice inteligentní skupinu lidí. Yes. This is proof that the devotees are most intelligent. Ano, to je důkaz, že odaní jsou nejinteligentnější. Yes, why would you go swimming in a lake that has big crocodiles? Ano, proč bychom chodili do jezera, kde jsou velcí krokodily? You know, they have very powerful jaws. Oni mají velice mocnou tu tlamu. Čelist, no. And the big sharp teeth inside. A uvnitř velice ostré zuby. And from what I understand, it's very difficult to stop them from closing their mouth. A aspoň co já vím, tak je velice těžké je zastavit před tím sevřením ty tlamy. Isn't it? If you get his mouth closed, then you can stop it from opening, but once it's open, it's difficult to stop it. Když oni začínají otvírat tu tlamu, tak ještě šance jako je zastavit, ale když už ji otevřou, tak pak už je malá šance je zastavit před tím zavřením. Now, once there was a big elephant, and the king of the elephants, and he was bathing in the gardens, in the heavenly gardens, in the lake there. Tak jednou se stalo, že král slonů se koupal v těch nebeských zahradách v jezírku. And the big crocodile bit him on the leg. A jeden z těch velkých krokodýlů ho chytl za nohu. So elephants have big legs, big strong legs. Tak sloni, oni mají velice mohutné a silné nohy. And the elephant was powerful. He was more powerful than many other elephants. A ten slon byl velice silný, mocný než kdejaký jiný slon. And all the other elephants were with him. A spolu s ním tam byli všichni další sloni. But he was bitten by the crocodile and he was in the water. Ale ho chytl ten krokodýl a on byl ve vodě. So his position was very dangerous. Tak jeho situace byla velice nebezpečná. And he tried, but he couldn't do anything. Takže on se snažil, ale nic s tím nemohl dělat. He was bleeding. On krvácel. Wasn't getting any food. Nedostával žádné jídlo. What can elephants eat in the water? Co můžou jíst sloni ve vodě? Do you ever see elephants go eating in the water? Viděli jste někdy, že by slon šel jíst do vody? No, they're land animals. Ne, oni jsou suchozemská zvířata. They eat things on land, but they don't eat in the water. Oni jedí věci, které rostou na souši, ne ve vodě. So finally he was getting so weak, he was almost finished. Tak on postupně slábnul a už skoro byl s ním konec. And he remembered, he picked one lotus flower and he remembered a beautiful verse from his previous life. Tak on utrhnul lotosový květ a vzpomněl si na jeden verš nádherný ze svého minulého života. Chanted the verse to Krishna. A zpíval tento verš pro Krishnu. And Krishna came. A Krishna přišel. Just see how
attentive Krishna is to his devotees. Jen se podívejte, jak Krishna je pozorný vůči svým oddaným. Devotee was in such a difficult circumstance and he prayed and Krishna heard him and he came on Garuda. Že oddaný byl v tak svízelné situaci a Krishna to uslyšel a přišel na Garudavi. And he with his Sudarshan chakra, he cut the mouth of the crocodile. A svojí Sudarshan čakrou přeseknul to tělo toho krokodýla. And he liberated the crocodile and he also liberated the elephant. Že tímto způsobem vysvobodil toho krokodýla a taky toho slona. So that same Krishna has come again, this time in a golden form. Že tento stejný Krishna přišel znovu, tentokrát ve své zlaté podobě. And he's killing the crocodiles again. A znova zabíjí krokodýly. But not with his Sudarshan chakra. Ale ne svojí Sudarshan čakrou. But with his kartals. Ale svými kartály. Cutting the heads off of all these crocodiles with his kartals. Usekává hlavy všem těmto krokodýlům kartály. And with his razor sharp logic. A s logikou, která je ostrá jako břitva. Lord Chaitanya also, he defeated all the different philosophies. Pán Chaitanya taky porazil všechny druhy různých filozofií. And Prabhupada said that the members of the Krishna consciousness movement, they should not only chant, but they should also be able to defeat all the other philosophies. A Prabhupada taky řekl, že členové tohoto hnutí pro vědomí Krishny by měli být schopni nejenom zpívat, ale taky porážet všechny ty různé druhy filozofií. They should chant, certainly in ecstasy, but they should also read the books of the given by the Srila Vyasadeva. Ano, měli bychom zpívat, ale taky zároveň studovat a číst knížky Srila Vyasadevy. And in the study of the Vedas, the Bhagavad Gita is basic study. A v rámci studia Ved, tak Bhagavad Gita je základní studium. Srimad Bhagavatam is a graduate study. Srimad Bhagavatam je postgraduální studium. And Chaitanya Charitamrita is postgraduate study. A Sri Chaitanya Charitamrita je vyvrcholením těch studií. And by the mercy of Lord Chaitanya, even an inexperienced boy, Bala, is able to fully understand the transcendental knowledge of Krishna consciousness. A milostí Sri Chaitanya Mahaprabhu i nevědomé dítě může přeplavit se přes oceán těch závěrů týkajících se konečné pravdy. Because Lord Chaitanya has so nicely defeated all these crocodiles. Protože Chaitanya Mahaprabhu velice pěkně porazil všechny ty krokodýly. And his followers, the 6 Goswamis, have expanded the victory. A jeho následovníci 6 Gosvámích, oni to jeho vítězství ještě rozšířili. And all the followers of Lord Chaitanya in the line, they continue to defeat all the crocodiles. A všichni následovníci Chaitanya Mahaprabhu a v jeho linii tak pokračují v tom porážení těch různých krokodylů. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharni Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarani. Srila Prabhupada defeating impersonalism and voidism. Srila Prabhupada poráží taky impersonalismus, voidismus. Which is everywhere. Který je prakticky všude. Practically everything today that's being presented in any field is in the category of impersonalism and voidism.
prakticky všechno, co se prezentuje dneska v jakékoliv oblasti nebo oboru, tak je impersonalismus nebo voidismus. Even the so-called theistic and personalistic religions, they're also teaching impersonalism. Dokonce i takzvané ty teologie personální, tak taky učí impersonalismus a voidismus. You're liable to be beaten or even killed if you present the form of God in certain places. You are liable to be beaten or killed if you present the form of God in certain places of the world. Můžete být zabiti nebo různým způsobem jako stýrání za to, že prezentujete podobu Boha v různých částech jako světa. Why is that? A proč se to děje? Because they think God has no form. Protože oni tvrdí, že on nemá žádnou podobu. You couldn't have a more beautiful form than Krishna's form. There couldn't be a more beautiful form than Krishna's form. Nemůže být žádná krásnější podoba než Krishnova podoba. We could understand if they say, well, this form isn't beautiful. God must have the most beautiful form. Oni říkají, že jestli Bůh teda nějakou podobu má, tak musí být jako nejkrásnější. We agree. God must have the most beautiful form. Ano, my s tím souhlasíme. Bůh musí být nejkrásnější. And we agree that God should not have a material form. Taky souhlasíme, že Bůh nemůže mít materiální podobu. So, Lord Brahma says, Ishvara Parama Krishna Satchit Ananda Vigraha. That the form of Krishna is made of eternity, knowledge and bliss, completely spiritual. Že pán Brahma, on říká, že Krishnova podoba je Satchit Ananda Vigraha, je plná věčnosti, poznání a blaženosti, je úplně duchovní. It's ever youthful form, it never grows old, it never becomes diseased. Je věčně mladý, nikdy nestárne, nikdy neonemocní. It's eternal, it never deteriorates. Je věčný a nikdy nechřadne. It's, well, even sometimes when people see the painting of Krishna, they said, who's that beautiful woman? Někdy lidé, když vidí ty nádherné obrazy Krishny, tak se ptají, kdo je ta nádherná dívka. So his form is more beautiful than any male or female form. Že Krishnova podoba je krásnější než podoba jakékoliv krásné dívky nebo muže. Not just more beautiful than the male form. On není krásnější než jakýkoliv jiný muž. Because female form is generally considered more beautiful. Protože podoba ženy je považována obvykle za krásnější než mužská. But Krishna's form is more beautiful than all the female forms. Ale Krishnova podoba je krásnější než veškeré ženské podoby. So what's the objection? If you say God is a person and he must be very attractive, well, who's more attractive than Krishna? Tak jaká je teda námitka, když říkáte, že Bůh musí být osoba a musí přitahovat každého, tak kdo přitahuje teda víc než Krishna? Has anyone found anyone more attractive than Krishna? Našli jste někoho, kdo je víc přitažlivější než Krishna? Elvis Presley? No, because first of all, we don't know what type of form he has right now. Elvis Presley, ne, ovšem my nevíme, jakou podobu on má teďkom. But even when he was in his prime, ale dokonce i když on byl na svém jako vrcholu, he was only attractive to a very small percentage of living entities on one little planet. Tak byl přitažlivý pouze pro malé procento lidí na jedné malé planetě. If he had gone anywhere else in Bhumandala, he would have been rejected. Oh, get him out. Kdyby šel kamkoliv jinde po Bhumandale, tak určitě by ho odmítli a řekli, jdi pryč odsaď. What to speak of the heavenly planets? Co se dá pak říct si o nebeských planetách? What to speak of Maharloka, Janaloka, Tapaloka, Brahmaloka?
Maharloce, Janaloce, Tapaloce, Brahmaloce. Send him back down. A pošlete ho zpátky pryč. Fuj. What to speak of all the other planets in the material universe? Se dá pak říci o jakékoliv jiné planetě v Or what to speak of the other universes? Nebo o jiných vesmírech. What to speak of the spiritual world? He couldn't even get past the gatekeepers. Co se dá pak říci o duchovním světě? On by neprošel ani tou branou. He wouldn't even get out of the coverings of the universe. On by se nedostal ani skrz ty obaly vesmíru. So we cannot accept him as the most beautiful. Nemůžeme přijmout, že on je nejpřitažlivější osoba. So similarly, we could go through all the candidates for Miss Universe or Miss. Takže takhle můžeme projít všechny ty různé kandidáty na Miss Universe. They have a Miss Universe contest, I think. Oni mají tady na planetě soutěž Miss vesmíru. But I think they only draw candidates from this one planet. Ale já myslím, že oni vybírají kandidátky jenom tady z této planety. What kind of a contest is that? Co to je teda za soutěž? If it's actually Miss Universe, they should bring candidates from the other planets in the universe. Jestli je to teda Miss vesmíru, tak by měli přinést ty kandidátky z jiných planet. Yeah. So we can't accept her as actually Miss Universe because the other planets were not represented. My nemůžeme přijmout to, že ta dívka se stala Miss vesmíru, protože oni nepozvali nikoho z jiných planet. Now Krishna is the most attractive. Krishna je nejpřitažlivější. And he has his form. A má podobu. And the beauty of Lord Chaitanya is, just as he cut the mouth of the crocodile with his Sudarshan chakra, but he also delivered him. A krása pána Chaitanya spočívá v tom, že on nejenom, že přeseknul tlámy tady těm krokodýlům, ale on je taky vysvobodil. So in the same way, Lord Chaitanya, with his chanting behind the iron kirtan. Takže to platilo pro Krishnu a stejně tak Chaitanya Mahaprabhu tady svým kirtanem. You know the iron curtain? Za železnou oponou. We call it the iron kirtan. My tomu říkáme železný kirtan. Yeah. Because the chanting is going on there and breaking down the iron curtain. Protože kirtan pokračuje a rozbil vlastně tu železnou oponu. And turning the atheists into devotees of Krishna. A přeměnil ateisty na oddané Krishny. Turning the Buddhists into devotees of Krishna. A přeměňuje buddhisty na oddané Krishny. Every year now in Mayapur there's more former Buddhists coming to Mayapur. Každým rokem do Mayapuru přijíždí čím dál více bývalých buddhistů. And more former communist atheists coming to Mayapur. A čím dál víc bývalých komunistických ateistů. And more former Muslims coming to Mayapur. A čím dál víc bývalých muslimů. And more former everything. A čím dál víc kohokoliv. So this is the mercy of Lord Chaitanya and Lord Nityananda. Takže toto je milost pána Chaitanya a pána Nityanandy. They're actually understanding what is the essence of knowledge. Oni skutečně chápou, co je esence poznání. Yasmin vigate sarvam etam vigatam bhavati. If one knows Krishna, everything's included. Když někdo zná Krishnu, tak to zahrnuje všechno. He knows everything. Ta osoba zná pak všechno. Mattak paratanam nanyat kinchidasti dhananjaya mahi sarvamidam protam sutre maniganaiva. There's nothing superior to Krishna. There's no truth higher than him. Nic není vyššího než Krishna, není žádná vyšší pravda než on. Whatever someone comes up with, it's not higher, it's just a partial truth, part of the absolute truth of which that is Krishna. A s čímkoliv někdo přijde, tak to je jenom částečná pravda, je to část té úplné pravdy Krishny. For example, the descriptions here, some of these philosophers, they put forward the theory of the atomic theory that everything is atoms. Tady ve výčtu těch filozofií, tak
Jsou taky filozofové, kteří předložili teorii nebo filozofii, že všechno je tvořeno atomy. Therefore there's no personalities because everything just breaks down into smaller parts, into atoms. Tvrdí, že všechno se pak rozbije, není žádná osobnost, protože všechno se pak rozbije na ty jednotlivé atomy. So that's you could say, it's a similar philosophy to the Brahman idea, that everything is Brahman. To je podobná filozofie, té filozofii Brahmanu, že všechno je Brahman. Sarvam kalvidam Brahma. Everything is one. Všechno je jedno. There's no varieties. Nejsou žádné rozmanitosti. So that's all right, but that's just the first element of self-realization. Tak to je v pořádku, ale to je první takový element v rámci seberealizace. Vadanti tattvavidas tattvam advayam brahmeti paramatmeti bhagavaniti shabdate. It's just the beginning of understanding the absolute truth. Že to je počátek pochopení absolutní pravdy. But one has to go further than that. Ale člověk musí jít dál. He needs to understand the super soul that's within every atom. Andantarasta paramanu chayantarastam. Je potřeba pochopit nadduši, která sídlí v každém atomu. And furthermore, he has to go up to the Bhagavan realization that Krishna is the source of Vishnu and Narayan and also the Brahman effulgence. A ještě pak potřeba přijít dál k závěru, že Krishna je ve skutečnosti zdrojem Brahmanu, Višnu a So we have a little time. We can ask if there's any questions. Tak máme ještě chvilku, tak můžeme si odpovídat otázky. V současné době se hodně po světě rozšiřuje filozofie ritrik a mnohí kteří stačí údajní se padají do oběti ritriku. Nowadays is spreading the Ritvic philosophy, and even some older devotees are following this philosophy. So if you comment this. It's another crocodile. Tak to je další krokodýl. Yes, we see Lord Chaitanya. He also accepted Guru. Ano, vidíme, že i pán Chaitanya přijal gurua. If anyone was exempt from accepting a guru, it would have been Lord Chaitanya. Tak jestli je někdo příkladem přijetí gurua, tak to je pán Chaitanya. Kdyby někdo měl být výjimkou. Výjimkou? Kdyby někdo měl být výjimkou přijetí gurua, tak to bylo. Aha. Kdyby někdo měl být výjimkou jako při přijetí gurua, tak if je to pán anyone Chaitanya. would have been qualified to not accept a guru, it would have been Lord Chaitanya. Tak kdyby někdo měl být kvalifikovaný nepřijmout gurua, tak by to měl být pán Chaitanya. But he personally went and humbly bowed down to the lotus feet of Ishvara Puri, begged him, please accept me as your disciple. Ale on osobně přišel za Ishvarou Purim a padnul k jeho nohám a prosil ho, prosím tě, přijmi mě za žáka. He's God. On je Bůh. If even God accepts a spiritual master, then what about the rest of us? Když dokonce Bůh přijímá duchovního mistra, tak co potom my? He personally took initiation. On osobně získal zasvěcení od něho. Ishvara Puri was not so well known as Lord Chaitanya. Ishvara Puri nebyl tak známý jako pán Chaitanya. And he was a disciple of Srila Madhavendra Puri. On byl žákem Srila Madhavendry Puriho. Srila Madhavendra Puri was very, very well known. A Srila Madhavendra Puri byl velice známý. Extremely well known. Byl He was also the spiritual master of Advaita Acharya, Nityananda Prabhu. On je taky duchovním mistrem Advaita Acharya Nityanandy Prabhu. So if the Ritvic philosophy should have been invoked, it should have been invoked then. Tak kdyby Ritvic filozofie měla být If Ritvic philosophy should have been invoked,
It should have been invoked then. Tak by měla se týkat v prvé řadě jich. He could have become the disciple of Madhavendra Puri or something. He could not become. Lord Chaitanya could have declared himself the disciple of Madhavendra Puri. Chaitanya Mahaprabhu by mohl prohlašovat, že je přímým žákem Madhavendra Puriho. But he didn't do that. A on tohle nedělal. Instead, he took shelter of the servant of Madhavendra Puri. Místo toho on přijal útočiště u služebníka Madhavendra Puriho. And what was Ishvara Puri's qualification? A jaká byla kvalifikace Ishvary Puriho? He was cleaning the stool of Madhavendra Puri. On čistil výkaly Madhavendra Puriho. So, anyway, we don't need to discuss much more on that philosophy. Tak nebudeme jako diskutovat víc o té filozofii. Any other question? Yes. Co řekl Maharaj na přednášce, oni říkají, že to je vaše víra a oni jsou tak ostatní víry a proč ta vaše víra by měla být zrovna nějak prominentní nebo jediná víra, dokonce říkají. Did everyone hear that? Tak, Maybe let them speak louder or something so they can hear. Že na to, co Maharaj řekl na přednášce, tak oni říkají, že to je vaše víra a pak jsou jiný víry. A proč ta vaše víra má být prominentní nad těma ostatníma? Ta otázka je, kam to spadá, do které filozofii? A druhá část té otázky je, co na to říct. There can be objection that what you said during lecture, that some people are claiming that okay, this is your faith, so why your faith should be like dominant and more influential than other faiths, and so to which category it belongs actually? Dharmam tu sakshat bhagavat pranitam. Religion can only be given by God. Náboženství může být dáno pouze Bohem. Is God sectarian? Je Bůh sektář? If God gives dharma, how can it be sectarian? Když Bůh předkládá dharmu, tak jak to může být sektářské? Are there many gods? Existuje snad mnoho bohů? Or is there one God? Nebo je pouze jeden Bůh? If you say there's many gods, that's sectarian. Když říkáte je mnoho bohů, tak to je sektářské. If you say there's one God, a když říkáte, že je Bůh jeden, and who is that God? Tak kdo je tím Bohem? We say that God is Krishna. My říkáme, že to je Krishna. And that God, Krishna, the only God, has given the Bhagavad Gita and explained what is the religious principles. A tento jediný Bůh předložil Bhagavad Gitu. That one God, that Krishna, he's given Bhagavad Gita and explained religious principles. A v ní vysvětluje náboženské principy. Now, if you can prove that Krishna is not God, then you have a good case. Tak jestli můžete dokázat, že Krishna není Bohem, tak pak máte dobrý Then yes, you can defeat us and say we're being sectarian. Ano, můžete nás takhle porazit a budeme teda sektářští. But if Krishna is God, then we can't be called sectarian. Ale jestli Krishna je Bůh, tak my nemůžeme být považováni za sektáře. So now you have to prove that Krishna is not God. A takže teď musíte dokázat, že Krishna není Bůh. Then we're a sect. Pak jsme sekta teda. Oh, Hare Krishna. Já se chtěl zeptat, teda jak Maharaj říkal, tak když Krishna sestoupí do tohohle vesmíru, tak jeho podoba je nejkrásnější, to je pravda. Ale někdo může říct, že je to zase pouze objekt, který ohraničuje prostor, to je taky pravda. Tak která z těch pravd je pravdivější? Cože? Že co? Která z těch pravd je pak pravdivější? So when Krishna is descending to this material world, he is most beautiful, that's true. But also he is some object which is limited by some space. So which from these two truths is correct?
He's not limited. On není omezený. I was just reading Garga Samhita. Jsem teď zrovna čtu Garga Samhitu. And Lord Krishna was a little child in Vrindavan. A pán Krishna byl malé dítě ve Vrindavanu. And Durvasa Muni, he came there to see Krishna. A přišel ho navštívit Durvasa Muni. So he saw this little child and he thought, this can't be the Supreme Personality of God. A když uviděl to malé dítě, tak říká, to nemůže být nejvyšší pán. This little child's rolling in the dust. To malé dítě, které se tady válí v prachu. So then the child was smiling at him. A to dítě se na něho smálo. And then he went and sat on the sage's lap. A usedlo si na klín toho světce. A charming little child comes and sits on your lap. A to okouzlující malé dítě si sedlo na klín. And then he took Durvasa inside himself. No a pak vlastně vzal Durvasu jako do sebe. And Durvasa was lost. A Durvasa se úplně ztratil. And he was traveling around for billions and billions of years in different universes and different forests and all different places. No a putoval miliardy let po různých vesmírech, po různých lesech. And then he went through another lifetime of Brahma. A v dalším životě byl pánem Brahmou. He traveled to all different universes. No a cestoval po všech různých vesmírech. And then Krishna pushed him out again. A pak ho Krishna znova jako vyplivnul. Then he realized. A pak se realizoval. Krishna is not limited. Krishna není omezený. That's for those who don't have, well, Krishna says, Nam prakasya sarvasya yogamaya samavritaha mudho yam nabijanati lokamama jamavyam. The foolish and unintelligent cannot understand me when I appear in this human form. They think that I'm just material. They can't understand my transcendental nature. Či hloupí a nevědomí, neinteligentní lidé nemohou pochopit mou transcendentální duchovní podobu, když se zjevím v tomto materiálním světě. I don't allow them to understand me. Já jim nedovolím, aby mě pochopili. They think I'm limited. Oni si myslí, že jsem omezený. But for the devotees, he reveals himself. Ale pro oddané si Krishna manifestuje. Any other questions? Ještě nějaká otázka? Sorry. Že Srila Prabhupád nepřeložil nám, nebo nepředal nám celý Védy, tak do jaké míry můžeme považovat za věrohodný různý ostatní Purány a Upanishady. So Srila Prabhupada did not translate all Vedas, so to which level we can consider other Vedas which was not translated by Srila Prabhupada to be like correct? They're correct. The Bhagavatam is the ripened fruit. Nigamakalpa toror galitam palam. It's the ripened fruit of the tree of Vedic knowledge. Ano, jsou správné. Šrímad Bhagavatam je zralým plodem veškerého védského poznání. And I was very pleased. I found out this past year I spent in India, and I was working a lot with different scholars and devotees of Sri Sampradaya, Madhva Sampradaya. But I was very pleased to find that they all concur that Srimad Bhagavatam is the highest authority. A já jsem strávil nějaký čas v Indii s těmi následovníky Shankaracharya a jiných prostě filozofií Sri Sampradaya. Unfortunately. A byl jsem velice potěšen, že oni taky přichází k tomu závěru, že Srimad Bhagavatam je jako tím vrcholem. Yes. So even of all the Puranas, they all say, Madhvacharya made it very clear. He said, if there's ever a discrepancy or apparent contradiction, Bhagavatam is to be accepted. A Madhvacharya taky potvrzuje, jestli jsou nějaké zdánlivé protiklady v těch Puránách, tak by měl být přijat stejně jako Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam ki jai, Shri Chaitanya Charitamrita ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Shri Shri Gaura Nitai ki jai. Hare Krishna. Hare Krishna.
Jai.